Při příležitosti Světového dne vody a Světového meteorologického dne uspořádal v sobotu 24. března Český hydrometeorologický ústav Den otevřených dveří. Zájemci si mohli od 9 do 14 hodin prohlédnout pracoviště v Praze, Komořanech a na Libuši. Probíhá to tak, že vlastně všechny oddělení se zde prezentují. Pro návštěvníky asi nejzajímavější ukázka našeho centrálního předpovědního pracoviště. A dále potom, co se týká lubuského areálu, tak je to vypouštění balónu. Součástí prohlídky byla 4 vstyčná stanoviště, kde návštěvníkům poskytli odborný výklad přímo zaměstnanci pracoviště. První stanoviště, to je vlastně před hlavní budovou, kde jsou ukázky oddělení jakosti vody. Dále to pokračuje do hlavního vchodu, kde je ukázka publikační činnosti Českého hydrometeorologického ústavu. Dále to pokračuje do velké zasedací místnosti, kde jsou vlastně ukázky jedné z těch 7 poboček, kde vlastně je převážně ukázáno, jak funguje oddělení klimatologie a jak funguje oddělení hydrologie. Vlastně jsou tam ukázány naše stanice, jaké máme, je tam třeba ukázka, jak se měří průtok, a máme tam vlastně k dispozici všechny přístroje, kterými se teda ty veličiny měří. No a dále to organizovaně pokračuje přes naše centrální předpovědní pracoviště, kde vám teda meteorolog vás provede celou tou linkou, jak se teda to počasí tvoří. No a dále ta expozice pokračuje, jak stojíme zde na zámečku, kde tady výdelně vlastně je ukázka oddělení klimatologie, kde se třeba dozvíte, jak se měří sníh, jak se měří výška sněhu, jak se měří vodní hodnota, nebo vám třeba zde řeknou, když jim řeknete, kdy jste se narodila, tak vám řeknou, jaké bylo v ten den počasí, potom ještě je možnost se zde také občerstvit. Reakce, já, že jsem zatím byl většinou u úvodu, takže měl jsem jenom pozitivní, i ty lidi, kteří odcházeli, tak se tvářili zatím spokojeně. Nejvíc asi se ptají na superpočítač, na to, jak se teda to počasí předpovídá. Na začátku už jim také říkám, že ať se na naší meteoprognoze neptají, jak bude o prázdninách, že jim to tam nikdo neřekne, a to je asi tak nejčastější dotazy. No.